Interview Martina Kováře na Rádiu Z. Podnikatel a politik šéf Hnutí ANO 2011, v letech 2014 až 17 první místo předseda vlády a minister financí a hlavně v letech 17 až 21 předseda vlády České republiky, v současné době předseda nejsilnější opoziční strany ve sněmovně. Dnešním hostem interview Martina Kováře na Radiu Z je Andrej Babiš. Pane předsedo, vítám vás ve studiu a moc vám děkuji, že jste se našel čas. Dobrý podvečer a děkuji za pozvání. Tak, začnu e, nepříjemně. E, mandátový imunitní výbor dneska doporučuje vaše vydání v kauze Čapí hnízdo. Jak moc vám to kazí náladu? Nepůsobíte, dojmem, že by vám to nakazilo náladu. Přijel dobré náladě. Jak to je? Tak Čapí hnízdo je účelová, vykonstruovaná konstrukce účelové stíhání, který má jediný cíl mě dostat z politiky. Tak já myslím, že už jsem to opakoval stokrát a Dokonce jednou to už bylo zastaveno, ale pan nejvyšší státní zástupce, který byl a je součástí polistopadového kartelu, tak to samozřejmě nechal pokračovat, protože samozřejmě tím pádem mě stále vydírali. Říkáte, sám trvá to dlouho. Já se na to ptám mimo jiné taky, protože v českých poměrech se tahle délka, těch, jak se tyhle věci tahnou, nejedná o nic úplně mimořádného. Před pár dny shud, po deseti letech rozhodl o tom, že bývalá ministrině obrany Parkanová je nevinná. Těch deset let je strašně dlouhá doba. co na to říkáte? Jako no, tak já na to říkám, že stát platí a stovky milionů očkodného tím lidem, kteří jsou takhle účelově a nespravedlivě stíhány a samozřejmě za to nikdo nenese odpovědnost, ale někdo asi by měl. Pojďme k další věci. Pane předsedo, které konkrétní věci, konkrétní body, nějaké konkrétní plány, dva, tři v programovém prohlášení podle programu prohlášení nové vlády jsou špatně. Vyberte nějaké, které vám nejvíc vadí na tom programu prohlášení. Vy jste o tom vlastně sněmovně, ale zdaleka všichni posluchači to neposlouchali, nesledovali to. Ale tak to programové prohlášení je samozřejmě jako vylhané. On, ty formulace jsou takové, že vlastně oni z toho můžou vždycky vyklouznout důchodová reforma, pokud budou finance v pořádku jo, v podstatě my jsme měli v programu to, že kdyby jsme byli ve vládě tak v roku 2025 bude průměrný důchod 20 tisíc teďka jsme měli 15 300 jsme to splnili a oni samozřejmě budou uh, mít tu výhodu, že budou prodávat naši práci této chvíli je roz, ro, jako ve výstavbě 107 km dálnic. A proč tam mají jenom 200 km, když se dá postavit 300 km? My jsme to připravili, můžou. Tender nadukovaný je připravený, můžou. Ano, ta daňová brzda tomu nikdo nerozumí skutečně tomu nikdo nerozumí. Budou znižovat daně, budou navyšovat daně a za tou krátkou chvíli, co oni všechno udělali, vzali lidem peníze, zrušili DPH na respirátory, proč nepokračují v zrušení DPH na ceny elektřiny a plynu? Polsko od 1. února dělá to, co my jsme udělali v listopadu a v prosinci, že jsme dali lidem 21%. Nemají žádný lék na to, aby pomohli lidem, co se týče ceny, ceny energii. Ano, byla minusová inflace v listopadu a v prosinci na energie. Můžete se na to podívat a máte to na faktu, že všichni to mají. Na faktu. A jejich lék je to, aby lidi chodili potupně na úřad práce a žádali tam o peníze, aby vypisovali formuláře, aby tam někdo se jich ptal, jaký má příjem, proč má takový a makový. A ty úředníci, kteří to budou dělat, tak tím fialová vláda zmrazila peníze. Takže oni řekli, nebudeme brát lidem peníze a hned první co udělali, brali. Zali, hasičům, policistům, vojákům. A můžeme mluvit dál. Česko kvůli provizoriu zastavilo filmové pobítky. Kupka říká, že ty slevy, které já jsem prosadil, že budou důchodci a studenti platit do dvojnásobek. Nebudeme obnovovat kulturní památky. Kdo zrekonstruoval Národní muzeum, kdo ho otvíral, my jsme to udělali. A státní operu, a císařské lásně, a uherské radiště, to je taky můj projekt od roku 2016. No, takže je tam, Hon, je tam něco, za co byste pochválil v tom programu prohlášení, něco, s čím jako souzníte? Tak na jsou tam, tam věci, které takový, jsou jo. fajn, tak pokud se jim povede důchodová reforma, jo, a je tam dobře, že zníží uh, odvod sociálního pojištění pro firmy, 2%. A víte, kolik je 2%? 35 miliard. A kam jdou ty peníze? No, na důchody. A jak to udělají? Takže oni vlastně něco slibujou a dobře vědí, že to nemůžou splnit tak, jak slibovali úspory nejdřív. 125 miliard, potom 100 miliard a... Uh, oni vlastně stále říkají, že naše finance jsou v krizi. Není to pravda. Máme šesté nejlepší finance v Evropě. Má je na to rating. A já se ptám, proč ruší EET, které přineslo 33 miliardy? To je, to je výnos do toho rozpočtu. My jsme jim zařídili tisíc miliard evropských fondů, to jsem já vyjednal 972 miliard. Tisíc miliard modernizačního fondu už tento rok přijde 66. To můžou použít a my jsme to chtěli dát lidem, aby nemuseli platit tolik za prout. A to není uh, o těch nejchudších, to je i střední třída, protože když vám stoupne elektřina o desítky procent, tak ani těch 21 DPH nebude dost. Takže tak pojďme, oni, obřejmě, oni neudělali vál. nic pozitivního, říkali, že budou šetřit, nabrali si, mají tam 18 ministrů úplně zbytečně, na úřad vládě je plus 74. Všude mají ty trafiky, piráti, co neuspěli, tak je nastrkají na úroveň náměstku. Tak všechno špatně, já jsem sám překvapený, jak vlastně, co za tu krátkou chvíli všechno podělali. Tak pojďme, tak dobře, pojďme dál. Jak vidíte svoji roli ve sněmovně? Vy jste se nikdy netéhli tím, že ta parlamentní jednání nemáte moc rád, ale při jednání o důvěře vládě to vypadalo, že vás to baví. No jo, tak měl jsem 84 minut projev, který byl konkrétní data, fakta, čísla, jména. K věci jsem mluvil, na rozdíl od pana premiéra, který jako mluví v letně, e, typicky jako politika, ale nic neříká de facto obsahově. Jo, takže Nebo to si mají připravené. Rekonstruujeme zahradu, úřadu vlády, budou mít novou zasedačku vláda, budou mít nový novináři, budou mít nový ten, ten sál. Všechno jsme připravili, takže e, já už nevím, proč oni nepřiznají. Nám oni nepřiznají vůbec nic. My, kde jsme otvírali D1, tak já jsem řekl: Ano, první dva úseky rekonstruoval, ještě ještě staňura, když byl ministr dopravy 2.13. Oni nám nepřiznají nic. A nejhorší je to, že nejsou schopni řešit ten problém ceny energii, ano, tu inflaci která samozřejmě nech Delipavsky vyjednávat s tím kartelem ropným. Nech tomu, to tam k tomu vyřídí. Musím se za chvilku. No. Ještě se vás zeptám, vládu tvoří pět politických seskupení, bude to podle vás soudržná vláda? Vydrží to do žádných voleb? Sadil byste si na to? Tak jich drží nenávist vůči Babišovi, to je hlavně jejich program. Jako anti-Babiš. To to, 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 splnili, odstranili Babiše z vlády a, a tým mají splněno. Posloucháte interviu Martina Kováře. Dnešním hostem IMK je bývalý předseda vlády České republiky a šéf nejsilnější opoziční strany hnutí ANO, Andrej Babiš. Pane předsedo, posledy ke sněmovně, ANO by mělo mít v jejím vedení dvě místa. No. Jednali jste s vládními stranami o tom, jestli podpoří vašeho nového kandidáta, bývalého vicepremiéra Havlíčka? Tak samozřejmě jsme jednali, ale v minulé sněmovně my jsme odsouhlasili tři zástupce z opozice. A my teďka jako opozice máme jedného, paní Vildumecovou, SPD nemá nikoho, když by měli mít nárok. Ano. A to je ta demokracie podle pěti koalice, jo? to je ta jejich demokracie, kterou, o které stále mluví a v praxi to není žádná demokracie, takže to Havlička nám nezvolili v pátek, protože zkrátka tam bylo hlasování, my jsme jich přehlasovali, protože nebyli v práci no a naštvali se no a ta odvěta je to, že Havliček tam ještě není, no tak já... Doufujeme, že to nějak dopadne, ale samozřejmě oni se k nám chovají velice nedemokraticky. Tak teď. Uh skončilo takové to hodně dramatické dění kolem zdravotního stavu prezidenta republiky. Mluvil jste teď někdy s panem prezidentem a jste třeba domluvení, jestli se budete pravidelně potkávat vy jako šéf opozice s ním? Ne, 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 nemluvil jsem. Ne. Pan prezident je na mě asi naštvaný, protože on si představoval, že ještě v této chvíli budu mít pověření skládat vládu a budu psát fialové SMSky, že pod jednat a on mi bude říkat, ne, nebudu jednat a já budu tady. <laughs> řík, rok, řík, říká, rok říká, to tak, že, <laughs> že říká, ne, nechtěl bojovat. A jak, či, a co nevám, jsem měl bojovat? já z Svička. Ty to chci říct, jak, no. jak bojovat se 108 hlasy, že jo? A proč bych bo... tak. Ja tam nebyla šance bojovat? No, tam no. Pan premiér se mnou odmítl jednat, když máme 106 -ku. No a pan prezident si myslel teda, že nějakým způsobem se něco změní, ale nezměnilo se nic, protože zkrátka ten pětí blok splnil ten program anti-Babiš a, a, Babiš se nešel pryč, ale je v opozici, i když paní předsedkyně poslanecké sněmovny za 9, 09, ty měli asi 6% nebo kolik, tak říká, že vyhnali Babiše, ale Zatím mě nevyhnali, protože jsem mluvil 12. let na 84 minut. <laughs> Takže uvidíme. Tak, teď, když jsem zmínil prezidenta Zemana. Vy jste svou času říkal, že by to nebyl pro vás, jste se by to říkali tady před sály, že to, no, no, no musí, musíme no, se na to zeptat. No, že to, že, ale, ale skoro no, nikdo vůbec nepochybuje o tom, no, že kandidovat budete. No, no ale to, to, to jako dělají média, každý za to, že si chci koupit obytňák a, a chci chodit za lidma a mě to baví a já jsem... Co je vlastně dneska? Dneska úterý. Včera jsem byl poslanecké s kanceláři v Roudnici, přišel jsem pozdě, protože ten můj pořad čau lidí. Teďka jsem točil v pondělí tak tam bylo 24 lidí a, a lidi mnou přišli přijeli ze semil, někteří z Karviné ne, neuvěřitelné a Jde, jsou, to, jsou to jako stoupenci fandové nebo jsou... taky si to jsou přijíždějí při, s kritickým názorem jak to je ne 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 to jsou to jsou moji moji asi, bych to řekl jako <laughs> <laughs> A já jsem z toho F úplně... F fakt, někdo, fakt, někdo jede pět hodin za Normálně, z Karvine, pán, ještě někde přišel, přespal uh, někde v roudnici, a, aby se bavil tak já jsem úplně z toho hotové a je to obrovská, obrovský závazek a No a přišla tam jedna paní z Ostravy a já jsem zapomněl napsat na Facebook, že budu až o 12 hodin a ona údajně tam přijela z Ostravy, čekala na mě a potom odjela, tak jsem, tak jsem napsal na Facebook, že nech se mi ozve a dali jsme tam můj mail, tak v noci mi naskočilo 150 mailů, takže jsem dneska celé ten a jak, jak, jak jaké, jaké ty maily byly? No, byly? Jaký byl poměr těch tahni a na druhé straně jste výborný? A těch zprostých je už podstatně méně, přišli asi dva nebo tři, ale tak já mám stabilně hejtry, Někteří mi píšou stále, těch asi pět, šest, ty jsou velice vulgární, ale jinak to bylo většinou pozitivní, takže něko, je, je to lepší než předtím, když jsem byl ve vládě. Když jsme když jsme u těch, když jsme u těch mailů, tak před, vždycky píšou posluchači, na co se vás mám zeptat, no. tam strašně jich psalo, zeptejte se pana, oni píšou ještě premiéra, někteří o pana předsedy, hmm. nakolik ho inspiroval Zemák k nákupu toho obytňáku, jestli to není nejlepší způsob, jak vyhrát prezidentské volby. Tak se vás to Prezidentské? Prezidentské. Prezidentské. Uh, nevím. Tak on já... bude muset být kontaktní, pokud se toho pustíte, to je jasný. Ale dobře, tak ale já, já ta kontaktní kampaň, mně to chybí, mně to chybělo. Já jsem jako, jako premiér neměl čas, já jsem čtyři roky se nedostával normálně k lidem a já si myslím, že právě v tom terénu i u těch voleb, že umím s těmi lidmi mluvit bezprostředně, že to není nic organizované, že oni tam chodí spontánně, že my jsme i v rámci voleb nehenali nějaké naše členy, aby tam dělali nějakou stafáž. Takže a ten jak moje děti vždycky, jako děti to baví, No, a když byl ten covid, tak já jsem se vlastně díky tomu obytňáku dozvěděl plno věcí. V Německu investovali miliardu euro do infrastruktury. A víte, kolik se jim vrátilo peněz? 16 miliard. Takže my, když jsme měli infrastrukturu, aby ty obytňáky mohli někam přijet, napojit se, má tam všechno vodu, pro to, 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 Tak by to i pomohlo cestovnímu ruchu. Jo, je tady nějaká organizace, kde tyhle majitele uh, jsou nějak organizovaní, lidi si to pronajímají, uh, tak takže o, ob, obytnák je fajn a, já se na to těším, no. Posloucháte interview Martina Kováře. Dnešním hostem IMK je bývalý premiér a šéf hnutí, Ano, Andrej Babiš. vy jste říkal to cestování, obyt nějakém nabíjení a tak dál, um, pokud vaši evropskou politiku, vaši političtí oponenti mluví o tom, že jste to byl právě vy, kdo za Českou republiku posvětil Green Deal a že teď Ale to prosí, kritizujete, Ježišmarie, tak, Andrej Babiš ke Green Dealu. 84 minut měl jsem projet 12. Lednu. ledna, jo, ve sněmovně. Green deal, původně byl green deal, že každá česká země se měla zavázat, že emise sníží na 55% do roku 2030, ano, o 55%. A my jsme s Polskem vybojovali, že to je průměr, to znamená dneska Česká republika nemá závazek. Ano, my se dostaneme na 47% po započítání našich lesů, že Jurečka je nechal zničit tím kůrovcem a to jsem taky prosadil na radě a bez toho by to bylo 42%, takže za prvé nemáme žádný jasný závazek. Za druhé s Polákmi jsme vybojovali modernizační fond. Oni dostanou největší balík peněz a my druhý největší balík peněz v Evropě. A to je až tisíc miliard, takže toto je Green Deal, není to žádná dohoda. Na Evropské radě se nic nezapíš teda nic nepodpisuje, ano, tam se ptá ten předsedající chce ještě někdo něco a když nereagujete, tak je konec, je zápis, nazdar. Jo? a tam vás nemůže nikdo zastupovat, například pana premiéra Fialu nemůže zastupovat, nevím, Stanjura nebo kdo, jo, je jiná země, to je speciální Evropská rada, takhle to tam funguje, Česká republika sedí vedle Francie, takže pan Fiala bude se vedle Macrona, napravo má Magdalénu, premiérku Švédska, takže je to nesmí ten hlavní Green Deal přijde teďka ty 13 směrnic a tam se bude jedna o těch nesmyslech Timmermanse, jo, že nevím, plyn, že možná nebude a elektroauta a nevím co všechno, takže to je tisíckrát opakovaná lež, já jsem to tisíckrát vyvracel a věřte mi tu taxonomii, to, že nakonec od roku 2019 jsme vybojovali, že jádro a plyn je nízkoemisní energetický zdroj, je zásluha naše a Francie, nebo Francie a naše, takže to jsou fakta, dá se to dohledat a já už nevím, kolikrát to mám ještě znovu říct: že Green Deal není vyjednaný, je jen ten princip, který je výhodný pro Českou republiku. To znamená, není závazek a balík peněz, tisíc milion. A to jsme chtěli použít pro lidi na tu, na tu DPH a na to opnu, o, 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 odpuštění obnovitelných zdrojů. Vždyť už všichni zapomněli na ten solární tunel, tyto t, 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 uskupení spolu, oni byli u toho. ne? Tak, ujďme, vy jste se zmiňoval před nedávnem, že vytvoříte stínovou vládu a že oni bude hodně slyšet. Budou tam, budou tam některá jména, která třeba nebyla ve vaší vládě. Teď mám na mysli ministry, ano. A víte třeba, kdo bude stínový minister zdravotnictví? Minister Vojtěch směřuje, zdá se, do diplomacie. Jo, samozřejmě, já mám tady celý seznam, mě se na to novináři ptají, ale tak my bychom byli radši, kdybyste přišli na tu tiskovku ve čtvrtek ve 12. Tam představíme stínovou vládu a samozřejmě budou tam ty ministři, kteří tam byli a budou tam noví ministři. Například už Havlíček nebude mít i dopravu, ale za dopravu tam bude kolovratník, to vám můžu prozradit, no zdravotnictví je špičák. A, a je tam plno, dal... takže máme 15 ministrů, a máme tři vládní zmocněnce, tak jak jsme mali. pro sport, digitalizaci a IT, to byl Zurila, ano, a ještě pro ochranu spotřebitelů. A ten sport, já jsem sportovní fanatik, který mě zajímá, můžeme říct, tam je, bude? tam je Richter, který je místo místopředseda toho fotbalového aha, svazu. Aha. Uh, teď uh, jedna věc, taky hodně posluchači o tom píšou, uh, pokud byste šel do volby... <laughs> Tak to... Andrej vám říká, ježiš, a přivírá oči. No. Pokud byste v ní uspěl, máte představu, to strašně to posluchači jako téměř jako rajcuje, kdo by šefoval, ano, a padají, dokonce jako jsou sásky na to, <laughs> a vlastně jsou tam jenom tři jména, relevantní Havlíček, šilová Ondrák. No. Co to prosím, jas, pokud bych sem šel, co v této chvíli není ten, není ten případ, protože pro mě je rozhodující rodina, a já zkrátka. Mimochodem víte, že 11. května 2022. Je přesně deset let, co jsem udělal tu nepromyšlenou věc a založil jsem nutí. Ano, budeme, budeme mít 10 let. A všech ti to, říkali. to letí to pekelně. Ano, ano. A že to je projekt na jedno použití a že to není a to, to no. do toho A my šel, jsme stabilní, ten, ten, politická kondicionál síla. Výmejte, tak síla. Ano, byste do pokud bych šel. do toho šel a potom bych museli vyhrát. A ano. pokud byste vyhrál, A pokud bych vyhrál, tak ano, určitě Šilerová, Havlíček, Vondrák jsou dobré jména, no. no a zapomněl, zapomněl jsem na někoho nějaké další jako no, velké ne, jméno jsou, To je no rychlo nevím, já myslím, že to jsou asi nejlepší jména, co máme. A myslíte třeba, že pak ukážete jako to v některých hnutích nebo rád, skráná, že neví, jak ty moji kolegové jsou motivovaní. Ta paní Šilerová, ta je úplně v sedném nebi. Jo, ta se tam cítí v té sněmovně, ona, to baví, vystupuje. Jo, to ona je taky neuvěřitelné. Ona taky na sociální sítích sklízí velký nářez za to. Je, viděl, by se třeba i rád jako šéfku, ano? Ne, to já nechci jako říkat, to, to si musí zvolit hnutí, a to, to jsou víceméně tajné, ne více méně, to jsou tajné volby, to musí krajské organizace, ale tak ona je tam krátce, ale zatím to není na stole a já říkám, že že musím si to dobře, jednak je tady strašně moc fanoušků, kterých říkají musíš, měl by si, chceme, no, rodina říká, že rodina v žádném případě, níže... No, a, a já si to musím nějak jako utřídit v hlavě, no. Tak jo, tak na to ještě bude určitě tady čas. Hmm. Pane předsedo, tak jednak děkuji, že si udělal čas na posluchače, a poslední, co mi jim zkázal, pořád ještě jsme na, z, na začátku eh, Chci nového jen. roku, tak váš zkazoval že, že naše od vás. vláda tady udělala pro lidi strašně moc. Jo? A já myslím, že odstupem času ty lidi na to přijdou. Protože my skutečně, kdyby jsme byli ve vládě, tak ty věci bychom řešili úplně jinak. Úplně jinak. A řešili bychom jejich prospěch lidí, řešili bychom je rychle. Tahle vláda se stále vymlouvá, že jsme na tom špatně. Není to pravda. Vždyť za dva roky stouply úspory domácností lidí o 550 miliard. Vždy ten dluhopis, co udělala Schillerova pro lidi, kde dostanete procento inflace, je geniální. Geniálně, vždy to je nejlepší, kdyby si Češi koupili státní dluh, ta země jim patří, vždy to je super, proč to chce zase zbourat ta staňura? A teď no. ten vzkaz... Ten zkaz je, že my v opozici máme jediný cíl, a to je stejný cíl, že chceme, aby naše země prosperovala. A když ta vláda bude dělat dobré věci pro lidi, my to podpoříme. To je náš cíl. A já myslím, že lidi chci jim popřát hodně zdraví. Samozřejmě, já myslím, že ten COVID už taky, ten počet hospitalizovaných nízký. Takže já myslím, že žijeme v krásné zemi, bezpečné. Myslím, že to fun Samozřejmě že se to dá zlepšit, ale za mě buďme optimisti, buďme, buďme hrdí na naší zemi a my určitě jako Hnutí chceme tomu přispět a pokračovat v té naší strategii pro lidi. Tak jo, Andrej Babiš, šéf opozičního Hnutí, ano, bývalý předseda vlády, byl dnešním jsem na Radiu Z. Pane předsedo, moc vám děkuji. buďme optimisti děkuju. a určitě se potkáme. Mějte se hezky. Určitě naslyšeno, Děkuju. děkuju naslyšenou. Hezký večer. Interview Martina Kováře na Rádiu Z.